bystře, vstaň bystře, vzhledni na jasnost, nebes na švarnost, krásu uhlídáš v tento noční čas. Hvězdy jsou dnes krásnější, obloha tu jasnější, měsíc krásně plápola, světlením se vstodala, denice již vychází, z háju zove zvěd, s barlíkání přelíbím, táčku zvučí kest, rozlíhá se kest. Slyším za horou tam zvuk, moldánkový jemný hluk. Majte, slyšíš, mistře, slyšíš, dudlování, lípé hrání, jak to zvučí, krásně hlučí, a nevstaň, mistře, náhlední mistře. Proč mi nedáš zvaní pokoje? Proč mě nyní lekáš? Řekni, co pak je?